máme tady po tréninkový rozhovor s Jirkou Humlem. Jak byste zhodnotil vaší trénink? No tak jsem rád, že se nás tady sešlo tak hodně a tak určitě jsme hráli skvěle. Defenzivy, útočili jsme, dali jsme plnou gólu, doufám, že takhle budeme hrát i při zápase. Nešukej, vole. Ty vole! Další otázka. Co říkáte na termín soustředění? Vyhlouvujeme v pátek, sobota, neděle? Počkej, ty vole, zájde. Ty vole, ty to zprdele. Soustředění nevyhlouvujeme. Ale radši bych letěl na Kypr a ne do Oslo, jako teď letíme. A zkrátil bych to na měsíc, to je podle mě dlouho, já taky se potřebuji učit, abych to dělal vysoko, ale jak říkám, prostě to. Minule jsi mi hodně prdel, když se tam pomáhali. Já jako nejlepší útočník klubu říkám, že my vyhrajeme proti komukoliv. Jak budete dohánět vaši absenci ve škole? My porazíme i Kazaň, i Barcelonu, i tohokoliv. Jak budete dohánět vaši absenci ve škole? No tak, jak říkám, prostě lehni si k tomu a budu se učit odpoledne, budu se učit v noci a budu se učit ráno. A budu se učit dopoledne a jak říkám, prostě nebudu jíst a pít a budu jenom makat na ortopedu a u toho se budu učit biologii, zeměpis, matematiku. V sobotu nás čeká utkání proti Lupským mužům. Těšíte se na toto utkání? Tak určitě. Už dopředu je to doma! A na závěr mohli byste pozvat fanoušky na toto utkání? Rád bych pozval všechny fanoušky z celé republiky, z celé Evropy, aby se přišli podívat na mě, jak si dám hat-trick proti mužům. A autogramy dává až na letišti. Děkuji za rozhovor. A taky.